Tenkrát tedy minus 1 rovná se odstranit. Lomková nebude, tam bude to samý, protože zatím to nerozšiřuju. Odmínku udělá za chvíli. Ne, to potom vydělala dole. Takže minus 4, ale ho před závodku minus, lomková nekateláno. Plus 5, ano. Teď ale musíš udělat odmínku, protože se vypíšete to samý, že se vypíšete a že si tak pojď se. Takže to je vzoreček, pozor na to, je to vzoreček. X na druhou minus 4, protože není to násobení, je to odčítání, takže musíš vzoreček. Takže bloková čára x plus 1 a tam se zase u toho kdo jedíka, kdo vzorečky, tak je už jde. X plus 1 lomeno x minus 1. Když se podívá na vzorce, lomková čára x na druhou minus 1. Když je